Ahoj, tady je paní Plešatá, já vás zdravím u nového videa a dneska to bude recept na trdelníky. Už je tady mám hotové. Tady je klasický, prostě jenom se skořicí. A tady už mám hotový, naplněný. Vevnitř je zmrzlina, nutella, šlehačka a ovoce. Teď se jdeme do toho pustit a ochutnáme ho. Já teda absolutně nevím, jak to mám rozkrojit. Já vím, že se říká, že samochvála smrdí, ale tohle je fakt hrozně dobrý. Já za chvilku dovezu nejpřísnější kritiky ze školky, tak to nechám zhodnotit i je, abyste slyšeli názor i někoho jiného. Tady ta cukrová vrstva, jak se připekla při pečení, tak úplně úžasně křupe, vnitřek je vláčný, není to vysušený a jak je to naplněné, tak skvěle se to dochuťuje. Udělala jsem to tak schválně, že tu šlehačku jsem sladila pouze jednou lžičkou, jak už jsem vám říkala v průběhu videa. A vlastně ta zmrzlina je poměrně dost sladká, ta nutella vevnitř ještě víc a jak je to doplněné tou méně sladkou šlehačkou, tak za mě prostě dokonalost. V první řadě bych asi začala přípravou těsta. Takže základ, mám tady špaldovou mouku, ta chutná lehce po oříškách a do těch trdelníků se mi hodí víc, ale klidně můžete použít úplně klasickou mouku. Pak tady mám máslo, to můžete nahradit případně sádlem, sušené droždí, klasika, můžete využít takový to chlazený, tu kostičku. Mléko, pokud vám vadí mléko, můžete ho nahradit vodou. Cukr jsem si tady připravila vanilkový, ale můžete klidně použít i obyčejný, sůl a nakonec vejce. Protože do těsta je potřeba ohřáté mléko nebo vlažné a rozpuštěné máslo, takže nejdřív si odvážím mléko a máslo a dám si to na sporák ohřát. Mléka potřebuji 70 ml. Že si ho odvážím, ono je to v gramech, ale u toho mléka je to hodně podobné. A 20 gramů másla. Já vám recept asi napíšu podrobně do popisku, abyste si to nemuseli tady složitě vypisovat z videa. Pokud na to nezapomenu, tak to budete mít jednodušší. Tak já si jenom vynuluju váhu. Jsem mi odloupl kousek papíru z másla. Já si dám jenom stranou. To je málo, tak ještě musím přidat. Tak. Super. A než si nachystám těsto, tak tohle si dám ohřát. Tohle množství je pouze přibližně na 4 menší trdelníky, takže jestli jich potřebujete víc, tak množství ingrediencí navyšte. A já teď jdu odměřit mouku. To je potřebuju, abych to viděla, přesně 140 gramů. Takže teď už jsou to zhruba 3 hodiny od toho, kdy jsem upekl ty trdelníky a jenom vám to takhle prostřihnu na začátek, abyste věděli, že to množství jsem podcenila. Myslela jsem, že nám takhle 4 trdelníky budou stačit jenom pro mě a 2 děti, ale ne. Hugo hned na začátku snědl 2, Danielka se pustila do toho posledního 3. A oba dva teď říkají, že by chtěli ještě, takže množství určitě navyšte. Tak dále potřebuju jeden žloutek. Tady už mám nachystané jedno vejce. A bílek si dám tady stranou do misky a ten se bude potřebovat pak na dokončení těch trdelníků, tak ten nevyhazujte nebo ho nespotřebovávejte nějak jinak. Takže k mouce přidám jeden žloutek. Protože mléka jsem měla v hrnci opravdu málo, tak už se z něho začalo kouřit, tak jsem ho dala stranou. A teď dochystám zbývající ingredience, takže máslo a mléko mám v hrnci, teď ještě dám 2 lžičky cukru. Špetku soli, to je opravdu jenom špetku, aby pak to těsto nebylo přesolené. Ale případně ji můžete úplně vynechat. Tam není až zas tak důležitá.
No a nakonec droždí. Já používám tady to sušené, to mi vyhovuje víc. Je to taková spíš poloviční jedna lžička. Akorát, jak se to vařilo dlouho, to mléko, tak je horké. A musím ho nechat trochu ochladit, protože teď, kdybych ho nalila k těm zbývajícím ingrediencím, tak droždí by se tou teplotou zničilo a těsto by nenakynulo. Takže to nechám chviličku vychladit a pak to přeleju k ostatním věcím do misky. Správnou teplotu poznáte tak, že byste měli úplně bez problémů vevnitř v tom mléku udržet prst. Když vás to pálí, tak to bude moc ta teplota i na droždí. Já už mám teplotu v pohodě. Takže takhle tu směs mléka a másla naliju do misky. A vidličkou z toho vypracuju těsto. Stačila chvilka a mám z těsta takovou kompaktnější kouli. Takže já si ji dám takhle na pracovní desku. Jenom si dám pro jistotu na stranu ten bílek, kdyby to spadlo. Tak ať se mi tady nevylije bílek na koberec a rukou to pořádně prohnětu, aby to těsto bylo rovnoměrně propracované, nezůstaly v něm nějaké různé žmolky, prostě úplně jakoby dohladka. A než vypracuju těsto, tak vám můžu říct něco o historii trdelníků. Na území dnešní České republiky historie trdelníků sahá až někdy do 17. století, ale původně to vůbec není český vynález nebo recept. O jeho původ se přou Maďaři, a Rumuni. V jejich historii tradice trdelníku sahá až do 10. století. Což mi přijde zajímavé, že prostě se takový jednoduchý recept udržel tak hodně dlouho. A nevím, jestli i v Maďarsku a Rumunsku, ale v Čechách, jako na území dnešní České republiky, se tradičně trdelník dělával po rožení masa, jak vlastně zbyly ty rozžhavené uhlíky a už pomalu vyhasínaly, tak pak se tady na tomhle připravovaly trdelníky. A trdelník je odvozený od trdla. A to je taková kulatá palička. Vlastně by se dalo říct i ta palička, co je v hmoždíři. Tak tomu se taky říká trdlo a trdlem se dříve tlouklo, jak už jsem říkala, buď to v moždíři, anebo různě i třeba obilí. Teď, když už mám z těsta kompaktní kouli, v podstatě už ani nelepí, můžu to různě natahovat, tak udělám si to takovou kuličku. A protože mi došly igelitové sáčky, tak jsem si namočila utěrku. Tak to hodím tu utěrku přes mísu a dám to kynout. To přikrytí těsta je důležité, protože jinak to těsto začne z vrchní strany osychat. A pak už bude těsto suší a nebude se s ním pracovat tak dobře, jako když není vyschnuté. Mně se na kynutí těsta nejvíc osvědčila trouba a to pouze s rozsvícenou žárovkou. Je tam prostě taková ideální teplota a takto nechám to těsto kynout 30 minut. Než nakyne těsto, tak já si připravím formičky na pečení, protože originální na trdelník nemám. Upřímně se mi kupovat nechcou, protože trdelník nepeču zas tak často. Před lety, když jsem dělala trdelník úplně poprvé, tak při hledání receptu na mě vyběhlo, že se trdelník může péct na formě udělané časopisu. Ale to mi přišlo takový divný a upřímně si fakt nejsem jistá, jestli ty barvy v tom časopise nějak se nemůžou uvolňovat při vysoké teplotě při pečení. Takže já jsem zkusila použít kancelářský papír a funguje to asi úplně stejně, jako to radila paní v tom návodu s těmi časopisy. Takže stačí vám k tomu, nevím, jestli to vidíte, prostě taková tenčí vrstva kancelářských čistých papírů, přibližně stejně tlustá jak nějaký tenčí časopis, potravinářský provázek a alobal.
Já si teď ustřihnu dva kousky provázku. Ukážu vám, jak na to. Že stačí vzít takto ty papíry a srolovat je do ruličky, tak nějak podobně, jak chcete mít tlustý ten trdelník. A teď to jenom zavážu provázkem z každé strany. Že srovnám si tu stranu, co se mi trochu rozjela. Dělám uzlík ještě tady na té druhé straně, aby to lépe drželo. Takže ruličku mám takto. Tak těsně vedle místo alobalu jsem si koupila pečící papír. Tak teď jako upřímně nevím, co mám dělat, protože s tím alobalem už to mám vyzkoušené a vím, že to funguje. Tak budu muset nějak vymyslet, jak to zkusit s tím pečícím papírem, protože pečící papír tak nedrží dobře jako alobal, ale něco vymyslím. Takovou tou lesklejší stranou, hladší, ho dávám ven. No a zkusím to prostě tak, jak s tím alobalem, tady ty konce zahnout dovnitř. A vypadá to, že to bude fungovat podobně. No. Takže jestli máte alobal, tak si to jenom představte stříbrný a tak to by to mělo vypadat. A já to udělám ještě jednou, protože trdelníky budou 4. A tady se dívám, že to je nějaký počmaraný ten papír. Že tam dám na bok. A udělám to úplně stejně, zase prostě dva provázky srolovat a zabalit do alobalu anebo do pečícího papíru. A jenom teda ještě dodám, že pokud budete používat alobal, tak než na něj namotáte trdelník nebo jakoby ty proužky těsta, tak ten alobal musíte nejdřív natřít olejem, aby se vám to těsto k tomu alobalu nepřichytilo. A proč chci udělat trdelníky plněné, tak tady mám ještě šlehačku. A za chvilku už je budu potřebovat šlehat, takže teď jenom protřepu, aby se pořádně promíchala ta tuková část s tou tekutější, nebo jak to říct. A dám je na chviličku do mrazáku. Když je smetana studenější, tak se lépe vyšlehá. Ještě si vemu mísu, ve které to budu šlehat, a dám je do lednice, to taky pomůže, aby se smetana lépe našlehala. Teď je i čas připravit ten bílek, takže já jsem měla jeden bílek a mám ho ve větší misce a metličkou ho našlehám, ne úplně do tuhého sněhu, ale prostě, aby byl bílý. Takže bílek už mám našlehaný a vám to ukážu, aby se to viděli. Já doufám, že mi to nevyteče, není úplně takový ten tuhý, jako třeba na makronky, prostě na pusinky a nevím prostě co ještě. Je tekutější, ale prostě je bílej, zvětšil svůj objem. Teď to nechám stranou. Ještě si připravím směs na obalení. Já to beru vždycky tak nějak od oka, ale abych vám to mohla říct přesnějiš, tak cukr si nejdřív zvážím. Vypadá, že je to v pohodě. Mám tady mletou skořici a klasický krystalový cukr. Krystalového cukru jsem dala 100 gramů a skořice 2 lžičky. Případně můžete použít, já nevím, co se všechno používá, namleté vlašské ořechy, kokos, si myslím klidně i lískové. Prostě tak nějak jako fantazii si meze nekladou. Teď jsem kontrolovala těsto, půl hodina ještě neuplynula a stejně se mi zdá, že je málo, tak ještě chvilku počkám a pak už se vrhneme na pečení. Už tady mám hotové nakynuté těsto a vypadá takto. Poznáte to tak, že je nakynuté, že v podstatě zdvojnásobí svůj objem, co mělo těsto původně. Teď ho jenom ještě lehce prohnětu. A válečkem ho vyvalím na placku. Těsto se mi na ten váleček docela lepí, tak já si to pomoučím. Ono to pomůže a půjde to líp vyválet. Té mouky stačí opravdu fakt jenom trošička a jak vidíte, už je to úplně o něčem jiném.
placka by měla být rovnoměrně tlustá. Já doufám, že se mi to tak nějak povedlo. Vemu si rádílko a to těsto nařežu na zhruba 3 cm tlusté pásky. Vypadá to, že to mám spíš jenom 2 cm, ale je to v podstatě jedno, jenom jediný, co je důležitý, aby všechny ty pásky byly podobně stejně velký. Aby se to pak nepřipalovalo při pečení. Vyšlo mi to na 12 pásků, takže každý trdelník bude ze 3 pásků. Já vemu si jeden. Nechám si trochu okraje, aby se to lépe peklo. A takto si to začnu namotávat na ty papíry. A ten druhý pásek dám těsně přes ten první, aby se to trochu spojilo, ale zase, aby tam nebyly moc velké mezery, ale zase, aby to nebylo moc přes sebe, prostě tak nějak akorát. Tak trochu to tam přichytnu, tam, kde se mi zdá, že je mezera. Ty trdelníky budou opravdu maličké, jak jsem říkala, jsou to mini, ale když uděláte pak tenčí tu ruličku, tak zase to vyjde, že budou ty trdelníky delší. Nechám kousek mezeru a jdu dělat druhý trdelník. Protože tady ty pásky z prostředka jsou nejdelší, tak já jsem si teď vzala úplně ten z okraje. Či ten byl nejmenší, aby to tak nějak bylo rovnoměrné. Zatím si to odložím tady na ten ráfek na dorty a jdu udělat poslední dva. Případně je taky možnost obalit si alobalem nebo pečícím papírem takto váleček na válení a pak to těsto namotat na ten váleček a vlastně takto se to po ty ručky se pak zachytí třeba za plech, případně takto za ráfek na dorty a můžete to tak péct. Teď už se jde do finiše. Když se ty trdelníky vrátím do trouby, tam budou ještě přibližně 15 minut kynout. Uběhlo zhruba 10 minut, kdy trdelníky znovu po druhé kynuly. Já je teď vytáhnu a dám se rozehřívat troubu. A to na 160 stupňů na horko vzduch. Ono to tak vyjde, že než se rozehře trouba, tak ty trdelníky dokynou. Teď vemu mašlovačku. Pořádně ji omáchám v tom bílku. A každý ten trdelník tím rozšlehaným bílkem natřu. Vemu ten v podstatě skořicový cukr. Cukr smíchaný se skořicí. A tak to nějak na to nasypu. Aby se to v tom obalilo a uvidím, jestli to v tom drží. A vypadá, že jo. To vypadá, že to bude všude okolo, jenom ne na tom trdelníku, ale jo, něco tam zůstává. A úplně stejně tak to připravím i tu druhou roličku. Nejdřív bílek a pak cukr a skořice. A teď už jenom počkám, než se mi rozehřeje trouba a trdelníky takhle, jak jsou. Aby se to lépe viděli, tady mám vlastně ten ráfek a takto za okrajem zachycené ty roličky. Trouba mi akorát lupla, že už je rozehřátá. Já teď jenom naposledy zkontroluju trdelníky, jak na tom jsou. Vypadají, že dobře, jestli se nikde nedotýkají té formy. Je to v pohodě, takže takhle to vemu a dám je do trouby. Dohromady by se měly pít nějakých 15 minut, s tím, že je zhruba v půlce pečení, by se měly otočit. Prej u horkovzdušné trouby to není potřeba, ale tak já uvidím, jak na tom budou a případně je otočím. Jdu připravit smetanu. Je to dobrý, nezmrzla úplně. Tady už jde na té smetaně vidět, jak ta jedna část pořádně stuhla, ale ještě to není úplně zmražené. Čiže do toho normálně třeba jako dloubnout stěrkou. A teď všechno tu smetanu, i tady s tou tuhou, hodně tuhou částí, přendám do misy. Tady ta smetana, co jsem koupila, je hodně tučná, má 40% tuku. Tak proto je to tam takhle, jako by ty části oddělené. Ale za to se to pak lépe šlehá. A taky, co je asi nejdůležitější, tak tahle šlehačka pak zůstane déle
vyšlehaná a prostě nebude se tak rychle roztíkat, jak třeba 30%. Nebo spíš 33%, protože 30% by asi ani nešla vyšlehat. Tady do té jedné smetany dám jednu spíš takovou vrchovatou lžičku cukru, je to vanilkový cukr. A teď mísu dám na robota a nechám to šlehat, dokud se šlehačka neušlehá. Šlehačka už se mi našlehala, mám ji tady míse, krásně drží. A jenom ještě než jsem ji začala šlehat, tak jsem vám zapomněla říct, že nejdřív by se měla šlehat úplně na nejnižší otáčky a jak začíná housnout, tak na otáčkách přidávat. Já tady ještě mám nachystaný cukrářský pytlík. Já do toho přidám tu šlehačku. Dřív dám dovnitř, není úplně špička, ale prostě je ta část, za kterou se to šroubuje. A tak to si to vlastně dám do toho pytlíku a nechám ji v lednici, dokud ji nebudu potřeba. Čiže se musí ty trdelníky dopést a pak chviličku se budou chladit. Či jinak by se ta šláčka hned roztekla. Tak to mám připravenou šláčku, tady jsem dala kolíček, aby mi to nevyteklo, aby to drželo. A na chvilku jde do ledničky. Už uběhla půlka doby pečení a já se teď dívám, že nebyl úplně nejlepší nápad ty trdelníky péct bez dna. Že kousek nebo jeden ten menší pásek mi upadl, spadl na dno a trochu se připal, takže mi to tady trochu smrdí připáleninou. Takže já jdu ty trdelníky otočit a pokusím se seškrábnout ten ocásek ze dna trouby, tak snad se mi to podaří. Nevím, co jsem udělala dneska špatně, protože dřív, když jsem dělávala trdelník, tak se mi to nestalo. Ale odkapalo mi kousek asi toho bílku s tím cukrem a s kuřicí taky na dno trouby, takže ještě jsem na dně trouby měla spálený skořicový karamel a jako jo, něco se podařilo sloupnout, tak snad už to nebude tak smrdět. Takže rada pro vás, abyste si tomuhle vyvarovali, tak tam dejte aspoň plech nebo něco, aby vám to do toho odkapávalo. Jestli vidíte tamhle za mě, teď jsem vytáhla z trouby hotové trdelníky. Tady mám v talíři, jsem si do hlubokého talíře přesypala ten skořicový cukr. A teď úplně poslední fáze, co s těma trdelníkama dělat, tak je znovu je obalit v tom skořicovém cukru. Ono to docela pálí, ale jdou sundat poměrně v pohodě. Jsi se měla vzít nějakou chňapku nebo něco. A prostě z každé strany ten trdelník obalím v tom cukru, aby se ho tam nachytalo co nejvíc, dokud je ještě teplý nebo horký. Na tomhle trdelníku jde vidět, že upadl ten ocásek. Tak ať se taky pobavíte. Teď ty trdelníky jenom nechám chviličku vychladit a pak je začnu plnit, protože mám v plánu do pár dát zmrzku, tak aby se ta zmrzka hned nerozpustila. Zatímco se budou trdelníky chladit, tak mám tady připravené ovoce. Mám tady jahody, maliny, tady v pytlíčku jsou meruňky. A na ozdobu máta. Už tady mám na talířku připravený jeden upečený trdelník, vanilkovou zmrzlinu. A tady mám nakrájené, opláchnuté, nachystané ovoce. Mám tady meruňky, jahody, maliny a kousíček máty. Abych nezapomněla, tak šlehačku, to ještě musím zprovoznit. A ještě mi napadlo, že bych ten vnitřek namazala nutelou. Nesehnala jsem klasickou, měli asi na rohlíku vyprdenou, nebo nevím, tak jsem vzala aspoň tuhle, tu maličkou, ale tak to bude stačit. V první řadě namažu ten trdelník zevnitř. Snažila jsem si to udělat nějak rovnoměrně, nevím, jestli to vidíte, ale prostě vevnitř je Nutella.
A dovnitř dám ještě trochu vanilkové zmrzliny. Jsem teda myslela, že jsem si ji nechala venku docela dost dlouho, ale evidentně ne. A ještě hodně tuhá, že je lepší, když si ji necháte chviličku venku a ona se pak lépe porcuje a není prostě tak zbytečně moc tuhá. Si tady ustřihnu ten pytlík. Nasadím špičku a utáhnu i to kolečko. Dám dovnitř trochu šlehačky. A tak nějak se tam pokusím naaranžovat to ovoce. Myslím, že se mi to podaří nějak pěkně. A tady je výsledek. A doufám, že se mi to nesesype, když vám to ukážu. A teď to jdeme ochutnat. Hrozně se na to těším. Já vím, že se říká, že samochvála smrdí, ale tohle je fakt hrozně dobrý. Já za chvilku dovezu nejpřísnější kritiky ze školky, tak to nechám zhodnotit i je, abyste slyšeli názor i někoho jiného. Co vám k tomu mám říct? Tady ta cukrová vrstva, jak se připekla při pečení, tak úplně úžasně křupe, vnitřek je vláčný, není to vysušený. A jak je to naplněné, tak skvěle se to dochuťuje. Udělala jsem to tak schválně, že tu šlehačku jsem sladila pouze jednou lžičkou, jak už jsem vám říkala v průběhu videa. A vlastně ta zmrzlina je poměrně dost sladká, ta Nutella vevnitř ještě víc. A jak je to doplněné tou méně sladkou šlehačkou, tak za mě prostě je dokonalost. A protože na ozdobu jsem použila mátu, a takhle mi zbyla větvička, tak jestli to vidíte. Takže buď to můžete vyhodit, ale pokud je vám máty líto a chtěli byste jí dát ještě nějakou šanci k životu, tak já vám ukážu, jak ji zužitkovat. Stačí úplně jakýkoliv ostrý nůž, klidně i kuchyňský. A tak abyste to viděli, tak tady je jedna řada oček, druhá, třetí. Tady u té třetí, těsně pod tím jedním očkem, uděláte jenom takový šikmý řez, aby se to zaměřilo na tu mátu, ne na mě. A vlastně pak těsně tady k tomu, k té druhé řadě těch oček to píchněte do nějakého substrátu a za pár dnů už se vám tam objeví nový lístečky. Máte v podstatě takový plevel, který roste úplně všude. Já jsem si jednou dovezla, to bylo v zimě, ze Švýcarska, kde jsem si objednala mátový čaj. A ten čaj byl z čerstvé máty, takže slečna, barmanka, číšnice jenom vlastně vzala pár větviček máty, dala to do hrníčku, zalila to horkou vodou. Já jsem tu mátu pak vytáhla, vzala jsem si ji sebou domů a pak mi asi 2 roky ještě rostla v květináči. Ty to jíš samotný? Ano. A je to dobrý, Daný? Ano. Danielka plněný trdelník nechtěla, tak tenhle jsem dělala pro Huga. Jo, trdelník se povedl. A to už je z dnešního videa všechno. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. Doufám, že se vám recept líbil. Budu ráda za komentář, like, případně za odběr. Tak se mějte všichni moc hezky. Ahoj!